Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, závistivé hablovské krysy. Přátelé, mám tady takovou novou věc, před chvílí se to objevilo, samozřejmě nějaká rychlokvaška, prostě neznáma, agentura typická, neziskovka, jmenuje se to z International, říká, že prý je, pane prezidente, vaše kampaň nejméně průhledná ze všech kandidátů. Já vůbec nechápu, jak tohle může někdo říct. Teď přece všichni ví, že vy, pane prezidente, žádnou kampaň nevedete. Tak ano, někteří kalárníci poukazují na to, že prakticky jediné billboardy, které jsou vylepené v celé republice, jsou ty vaše. Jo? A že tedy miliony domácností dostali takový dopis, který je vyzývá k tomu, aby vás Volili už v prvním kole. Ale s tím přece vy nemáte nic společného. A já můžu přesně říct, kdo financuje tuhletu kampaně. No my, vaši příznivci. A zdaleka, nemyslete si, nejsme všichni z ciziny a ne všichni z nás mluví rusky. Ne, ne. Tak dobře, tak třeba například já, ano, musím se přiznat, já jsem nemohl dát žádné peníze, protože nemám peníze, hledám práci, je těžko, prostě nemůžu najít práci ve svém oboru politického poradenství, ale zase jsem přispěl jinak. Sponzory jsem pozval. Víte, pane prezidente, my, vaši příznivci, my máme mnohdy velmi bohaté zkušenosti se zvaním. Co mi doslova dere srdce, Úplně ho to rozdírá. Je to, jak milí pane prezidente, vaši oponenti, dokonce i když jim prostě podáte pomyslnou ruku, tak jak to obrátí ve škleb a prostě plivnou po vás. Třeba to, jak jste do jediné vlastně skutečné nezávislé televize, kterou tady máme v naší zemi, jak jste poslal prý, Prýže to je ponižující ponižující? Jak někdo může říct ponižující? Teď Jirka Ovčáček, to je prakticky to nejlepší, co z vás vypadlo kdy. Proč ostatní také neposlali své syny? Ha? Já, pane prezidente, já věřím. Věřím, že s podporou nás, vašich příznivců a s podporou pravých českých vlastenců, pod vedením Tomia Okamury a s podporou lid milujících komunistů a také s podporou, víte, takových těch poctivých obchodníků, jako je pan Babiš, já, já věřím, já věřím, že to zase, zase vyhrajeme, pane prezidente.